be no hating on my life, you gotta go. They be hating for a lifetime. Yeah, they be hating for a lifetime. Čau lidi, já jsem Řesák, vítám vás u dalšího videa. Bude to pitva, ale nebude to tak úplná pitva, jako ji známe. Dneska si povíme něco o chytrém náramku, jak funguje, podíváme se dovnitř, ukážeme si nějaké makrofotky, detailní závěry a všechno vám detailně popíšu. Když se podíváme na chytré hodinky, tak to je vlastně zařízení, které z části dokáže nahradit telefon. I když jsou takové chytré hodinky, které dokážou nahradit telefon úplně. Obsahují spoustu funkcí, mají vlastní operační systém, připojení, baterii a ty hodinky dokážou fungovat i se SIM kartou. Ale ty součástky a ty hodinky nejsou v tak malém těle. Tohle je chytrý náramek. Je to konkrétně Xiaomi Mi Band 2. Ten náramek je starý, docela dost, asi 4 roky, ale v roce 2017 byl považován nebo oceněn za produkt roku. A opravdu tohle ocenění nebylo jen tak, protože tenhle náramek opravdu měl velice dost funkcí a taky jeho cena, která byla i velice příznivá. Jak jsem říkal, že náramek je asi 4 roky starý, dneska už jsou jiný generace, třeba Xiaomi Mi Band 5, což už je vlastně lepší vylepšený náramek, anebo 4. Tady ten náramek se pohyboval kolem nějaký ceny 1500 korun, měl OLED display, i když nebyl moc velký a hodně lidí si na to stěžovalo, že třeba nebyl velký jako u klasických hodinkách, ale oproti LCDčkům třeba měl vyšší jas. Zde vidíme tlačítko, který sloužil pro pohyb v menu a bohužel display nebyl skleněný, bohužel tenhle kryt je plastový, takže se i mohl poškrábat. Hodinky jste nabíjeli úplně jednoduše, vyndali jste je z pouzdra jako každý chytrý náramek. A zde vidíme piny. Tyhle dva piny sloužily pro nabíjení, k tomu slouží taková speciální kolíbka, kam hodinky zasadíte. Když se podíváme sem, tak zde vidíme senzory. Máme tu senzor třeba pro měření tepu, nejsou tu ty pokročilé senzory kyslík v krvi a takovýhle věci. To tu opravdu není. Ale pro takový základní sport to stačilo, i když hodně lidí si stěžovalo, že ty výsledky nebyly úplně přesné. Těm hodinkám jste si mohli nebo museli spíš instalovat aplikaci do vašeho mobilního telefonu, která podporovala Android i iOS. Tato aplikace propojovala ty vaše hodinky, nemohli jste si tam měnit nějaký extra nastavení, ale zase v té aplikaci jste se mohli podívat na veškeré výsledky. Tam byly vlastně výsledky veškeré aktivity, co hodinky naměřily, nemělo to GPSku ani nějaký další pokročilý senzory, byl to prostě náramek na sportování. Chytrý náramky jsou na sportování, nemají žádný jiný funkce, když se podíváme na chytrý hodinky třeba, tak ty mají víc funkcí, můžete si tam instalovat aplikace, anebo třeba poslouchat hudbu. I když ovládání skladeb taky šlo pomocí nějakých aplikací, které byly třeba instalovány nějakýma jinýma společnostma, nezávisle. Kompatibilní systémy byly Android 4, nebo konkrétně 4.4, anebo iOS 7. Ty hodinky byly převážně pro Android určený, přece jen pro Apple nebo pro iPhony, tady máme Apple Watch, ale i s iPhonem tenhle chytrý náramek dokázal celkem dobře pracovat. Jinak co se týkalo verze Bluetooth, tak je tu 4, což byl docela standardní Bluetooth na tu dobu, i když asi nebyl úplně nejnovější, nebyla tam třeba 4.2, ale i tak připojený s telefonem bylo celkem dobrý, nesekalo se a dalo se na to dobře spolehnout. Nejlepší vlastnost těch hodinek byla baterie. Ta baterie dokázala vydržet až 30 dnů na jedno nabití, ale to jsou samozřejmě deklarované hodnoty výrobce. Reálná doba používání byla asi 20 dní. Opravdu 20 dní tenhle chytrý náramek dokázal být nabitý, což je opravdu neuvěřitelný. A když se podíváme na tu Mi Band 5 nebo 4, tak ta tolik nevydrží. Dále nesmí chybět voděodolnost IP68 do 50 atmosfér, takže opravdu hodinky zaručovaly to, že se vám nezničily při plavání. Dokonce ani ne v moři, i když do moře jste opravdu neměli tahat, to opravdu nedělejte ani s žádnými jinými hodinkami nebo telefonem. Jako nějaký parametry by jsem vám tady mohl říkat, ale tohle všechno známe, nebo si to můžeme najít na internetu. Náramek neobsahoval žádný šroubky.
Všechno drželo nalisovaný části, zde vidíme konkrétně ta horní část, tam byla nalisovaná na ten spodek a i dobře zalepena. Takže dostat se do těch hodinek není nedestruktivní operace, ale přece jen se podařím to udělat tak, aby to bylo co nejméně destruktivní. A přitom vám budu ukazovat makrofotky z různých úhlů pohledu a vnitřnost těch samotných hodinek. Takže jsme se dostali do útrob hodinek, zde vidíme plastový kryt, zde vidíme tohle je opravdu plast, který to kryl, tohle to není sklo a zde vidíme průzor pro displej. Když se na tohle podíváme, tak ten displej může docela mácat, ale opravdu on nebyl velký, byl opravdu jen takhle malej a zde jen vidíme tlačítko. Když se podíváme sem, tak tu vidíme nějaké informace o produktu a nic zajímavého, prostě tohle to jsou dva kusy plastu, nejdřív tady ten plastový rám, který to kryl, ten tam byl nalisovaný kvůli voděodolnosti, takže opravdu, když jste si ten náramek chtěli vyměnit, opravdu jenom vyměnit, nic jste si nemohli odmontovat. Další věc je samotný vnitřnosti náramku, takže zde vidíme už základní desku, zde vidíme displej, který se mi podařilo prasknout, když jsem se do hodinek vloupal. A když se podíváme sem, tak zde vidíme určitě procesor, což bude hlavní čip, který tohle řídil. V tom asi nebyl žádný procesor, nějaký extra, ani v tom nebyla nějaká extra romka nebo ramka. Tohle opravdu byly miniaturní hodnoty, opravdu velice malý. Hlavně aniž skoro žádná grafika, protože tohle tam nebyla žádná skoro grafika, takže hodinky tohle to vůbec nepotřebovaly. A prostě stačil jeden nebo dva čipy pro ovládání veškerých funkcí. Tady ten čip, to je primární čip, procesor, který se staral o hardware, o ty hodinky a zde vidíme sekundární čip, který se stará o připojení, o komunikaci s telefonem, s aplikací, respektivně přes Bluetooth a vlastně o starání se o bezdrátové sítě. A ještě z druhé strany určitě budou další, kteří se starají o ten senzor a o další funkce zpracování osobních dat, vlastně biometrických dat. Takže zde můžeme vidět ten displej i na makrokameře, vidíme, že je docela malinký. Tak když se podíváme na tuhle stranu, tak už zde můžeme vidět piny pro nabíjení, zde můžeme vidět senzor, k tomu senzoru vede flex kabel. A jak jsem říkal, na zadní straně baterie. A zde už můžeme vidět samotnou základní desku z druhé strany, vidíme, že z druhé strany tady není nic zajímavého. Zde ještě vidíme vibrátor, který tam byl připojený, takže vidíme, že je docela malinký a dokonce ho tam dokázali nacpat a zde vidíme baterii, která má nějakých 480 mAh, což vystačí na těch 20 dní používání. Opravdu 20 dní v provozu, to je opravdu extrém a je fajn, že tyhle hodinky to mají. Takže když se podíváme sem, tak už tu vidíme další věci, o kterých jsem vám říkal. Tady ty součástky vedle procesoru, na který si za chvíli ukážeme, tak to jsou tantalový kondenzátory pro napájení. Když se podíváme sem, tak tu vidíme další přidružený čip, což bude romka, ale ne jako úplná doslova romka, ale budou tam vlastně ty základní informace. Když se podíváme sem, tak tohle je čip, který se stará o zpracování signálu, o tom jsem vám taky říkal a tady vidíme konektor pro ten flex kabel z toho senzoru a zde ještě vidíme další dodatečné součástky, které se starají o napájení vlastně toho senzoru a jeho chod. Takže zde vidíme detailní závěry, ještě se podíváme na makro. A zde už můžeme vidět samotný senzor, který měřil tep. A jinak to je všechno. Relativně krátká, rychlá pitva, takže všechno jsme si rozebrali, ovšem jsme si řekli a zde vidíme, že náramek to má za sebou, ale i ten náramek předtím byl vysloužilý model, takže nemusíme ho litovat. A to je konec.